Více než 70 řemeslníků z Čech, Moravy i Slovenska bylo k vidění ve Valašském muzeu v přírodě při tradičním zvonečkovém jarmarku. Prodejci nabízeli své zboží a malí i velcí návštěvníci si mohli vyzkoušet práci hrnčíře. Děti si teď modelují, jinak jsme taky točili na kruhu, čekáme, až nám hrníčky zaschnou, dáme je ouška, přilepíme a budeme pokračovat s nějakým dekorem. Na pódiu se během dne předvedli i tanečníci, muzikanti a zpěváci z folklorního souboru Olšava. Zastupujeme Uherskobrodsko. Hlavně teda přímo Uherský Brod a nejbližší okolí, ale taky Kopanice, Zálesí, prostě všechno, co spadá pod východní Slovácko. A zpívalo se také mezi stánky. Muzeem zněly gajdy rožnovského dudáka Josefa Paculy. V tropickém počasí sice každý hledal osvěžení ve stínu nebo u vody, i tak ale návštěvníci muzea odcházeli s nákupem nějakého suvenýru, dárku nebo keramické ozdoby. Nabízíme i hrničky, čebány, lampy, aromalampy, takové užitkové věci.